Krásný den, já vás zdravím. Víte, na co všechno můžeme využít tento skvělý unikátní čistič na žaluzie? Ano, samozřejmě na čištění žaluzí. Na to je úplně perfektní. A na co dál ještě? A také se mi osvědčil na čištění žebříkového radiátoru. A víte proč? Protože důkladně odstraňuje nečistoty a usazený prach. Obsahuje speciální složku Air Protection, která zabraňuje opětovnému usazování prachu a díky které bude další čištění jednodušší. A navíc příjemně voní po levanduli, která voní lidem, ale nevoní hmyzu. Takže potom ani na žebříku, ani na žaluzích nebudeme mít nežádoucí stopy po mouchách. A pokud ho ještě nemáte, určitě si ho pořiďte, protože se vám vyplatí buď na ty žaluzie, nebo na ty radiátory. A nebo na obojí. Tak mějte se krásně a dodívejte se ještě na ukázku.